Brahma Shiva Alakha Anadi. Om Brahma Shiva Alakha Anadi. See Alakhapuriji. When you sing this Bhajan, I think it feels like a hymn. Huh? Tento Bhajan, tak to zní jako taková hymna. It's very powerful. Má v sobě velikou sílu. And that is not just due to the music. A to není jenom díky té hudbě. But this is really also due to this, especially this refrain of this bhajan. A je to zvlášť díky tomu refrénu. In India, the Gayatri mantra is the maybe most respected mantra. A z toho důvodu je v Indii nejvíc respektovaná, uctívaná asi Gayatri mantra. You know, Om Bhur Bhuva Svaha Tat Savitur Varenyam. The first 9 words of this mantra are all names of God. Znáte ji a prvních 9 slov této mantry jsou boží jména. And now let us look on this bhajan, which Holy Guruji created. A teď se podívejme na ten bhajan, který Holy Guruji napsal. This has the same quality, like a real strong mantra. Má stejnou kvalitu jako skutečná silná mantra. And I think this is what we feel when we sing it. This makes it so powerful, like a real strong hymn, the Alakhapuriji Siddhapit Parampara hymn. A myslím, že proto má takovou sílu, že to je jako by hymna celé té Shri Alakhapurijiho Parampara. These are 5 words, and these are all 5 names of God. Je tam 5 slov a je to 5 božích jmen. The first is Om, this is clear for everyone of us. První je Om, to je jasné nám všem. The sound form of God, Nara Rupa Parabrahma, the origin of the whole creation. Říká se, že je to původ veškerého stvoření, Nara Rupa Parabrahma, neboli podobou svrchovaného je zvuk Om. Then the second word is Brahma. And be clear, Brahma without long R in the end, that is the formless aspect of God, the highest consciousness, Nirguna Brahma. Druhé slovo je Brahma a je to s krátkým A na konci, to znamená, že to je boží podoba nebo Bůh bez podoby, jakoby ta nejvyšší svrchovaná forma Boha. And the third word is Shiva. Třetí slovo je Shiva. And every Shiva Ratri Swamiji gives long lectures about Shiva as the highest God. A při každém Shiva Rátri Swamiji má vždycky přednášku o tom, jak Bůh Shiva je tím nejvyšším. The fourth word is Alak, which of course refers to the name Shri Alakhapuriji. Čtvrté slovo je Alak, které samozřejmě je referencí k Shri Alakhapurijimu. Lakana means what you can perceive with any sense organ. You can hear it, see it, touch it. Lakana je něco, co můžete vnímat smyslovými orgány, co můžete vidět, slyšet, čeho se můžete dotknout. But alak means you cannot perceive it. Ale alak znamená něco, co nemůžete vnímat smysly. And therefore you cannot describe it at all. A proto to vlastně nemůžete vůbec popsat. Everything in this physical world we can describe. Všechno, co je na tomto fyzickém světě, můžeme popsat. But alak is beyond. Alak is the quality of God. Ale alak je zatím vším, je to kvalita Boha. It's the same Anadi. Je to stejné jako Anadi. Adi is the beginning. Adi je začátek. But Anadi means beginningless. A Anadi znamená bez začátku. And beginningless means also, of course, endless. A bez začátku zároveň znamená logicky bez konce. Eternal. Věčné. So what here, what you can see around is eternal. What is beginningless and endless? Nothing. Co z toho, co vidíte kolem sebe, nemá ani začátek, ani konec? Co z toho je věčné? Nic. So it is actually like we sing God, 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 God. That is the power of this mantra, I would say. This refrain. Čili když zpíváme ten refrén, tak v podstatě zpíváme Bůh, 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 Bůh. A proto je to tak silná, mocná mantra. And the second line refers directly to Sri Alakhapuriji. Druhý verš referuje přímo k Alakhapurijimu. Sri Alakhapuriji ki avicala Gadi. Gadi, this is the throne, the seat. Gadi znamená trůn nebo sídlo. So we can say Swamiji is sitting on the Gadi. Můžeme říct, že Swamiji teď sedí na Gadi, na trůnu. So when we hear the word Gadi, we think of course first of all on a physical seat, on a physical throne. A když zpíváme to slovo Gadi, první, co nás napadne, je nějaký fyzický trůn, materiální. But this idea is immediately destroyed through the word Avicala. Avicala Gadi.
Ale tato myšlenka je rovnou zavržena tím dalším slovem Avicál. Je to Avicál Gadi. That means what is not moving, what is not changing. A to znamená takový trůn, který se nehýbe, který se nemění. That means also again eternal, divine. Čili znovu je to božský trůn, věčný. So there is no physical throne which is eternal. Není ale žádný fyzický trůn, který by byl věčný. So in the end the meaning is this divine consciousness. Takže v tom konečném smyslu je to božské vědomí. So this bhajan is about our guru parampara. Celý ten bhajan je o naší guru parampara. And the guru is not a physical form. A guru nemá fyzickou podobu. The guru is a state of consciousness. Guru je určitý stav vědomí. Therefore it's said the guru tattva, the highest tattva. Proto se říká guru tattva, ta nejvyšší tattva. So this guru tattva, this consciousness, this divine consciousness which is expressed in all these words, Om Brahma Shiva Alakha Anadi, that is actually the position of the Alakhapuriji Siddhapit Parampara. Čili toto božské vědomí, to, které popisují všechny ty slova Om, Shiva a tak dál, tak to je ve skutečnosti sílo té naší guru parampara, Alakhapurijiho parampara. So this is a bhajan about the Alakhapuriji Siddhapit parampara and about our gurus. Čili je to bhajan o Shri Alakhapurijiho parampara, Siddhapit a o našich guruech. So the first verse, I mean, the refrain is about Shri Alakhapuriji. Refrén je o Shri Alakhapuriji. And the first verse is then about Shri Devapuriji. A potom první verš je o Shri Devapuriji. Unke Shishya Shiva Devapuriji. Unke Shishya means his disciple was. Unke Shishya znamená jeho žákem byl. Now he doesn't say just Shri Devapuriji. A teď neříká jenom Shri Devapuriji. But he says Shiva Devapuriji. Shiva, the highest god. Ale říká Shiva Devapuriji. Shiva ve smyslu nejvyšší bůh. And Kailashapati has Shankara Adi. So he is the lord of Mount Kailash. A to je pán Hory Kailash. He is the Adi Shankar. Shankar, another name for God Shiva? Je to Adi Shankar. Shankar je jiné jméno pro Shivu. And Adi, we had already Adi Anadi. Adi is means the beginning, the first, the original Shiva. A Adi jsme už měli ve smyslu Adi a Nadi. Adi je ten původní, první, vlastní Shiva. Second verse then about Mahaprabhuji. Druhý verš se týká Mahaprabhujiho. Unke Shishya Shri Deep Narayan. So his disciple, Devapuriji's disciple, was now Mahaprabhuji. Čili jeho žákem, to znamená Devapuriji's žákem, byl Mahaprabhuji. Brahma Gyan Divya Unki Prasadi. So he gave as a prasad. A on daroval jako prasad. The divine Brahma Brahma Gyan. Brahma Gyan. That means the knowledge about God, the God realization. To znamená poznání Boha, Boží realizaci. And you remember the bhajan from Holy Guruji. A vy si vzpomenete na bhajan od Holy Gurujiho? Where he uses exactly this word prasad. Kde používá stejné slovo prasad? Paramapad payare sattaguru ke prasad. The highest state of consciousness, the enlightenment, I got from Mahaprabhuji just as a prasad. Ten nejvyšší stav vědomí jsem dostal od Mahaprabhujiho jako prasad. So this bhajan is made by Holy Guruji, so this feeling here again comes in this bhajan. Čili, protože ho také napsal Holy Guruji tento bhajan, tak jsou tam stejné pocity. So now the third verse is about Holy Guruji. Třetí verš se týká Holy Gurujiho. But this is written by Holy Guruji. Ale vzhledem k tomu, že je to napsané Holy Guruji. So now that of course is a problem for Holy Guruji. How should he write about himself? Tak vznikl problém, jak vlastně Holy Guruji má psát sám o sobě. So he solves the problem in a very humble way. A tak ten problém vyřešil velmi skromným způsobem. He describes himself just as a channel of this divine energy. Popisuje se jenom jako takový prostředník té božské energie. Sri Madhava Nandane Mahadhanapaya. I have got from Mahaprabhuji, from my guru, the Mahadhan, the great wealth, the great treasure. Já jsem dostal od Mahaprabhujiho, od mého gurua, veliké bohatství, veliký poklad. I got it as a prasad. A dostal jsem ho jako prasad. I got it as a guru kripa.
Dostal jsem ho jako guru kripa. Meha bhai, so I received this mercy. Já jsem dostal tuto milost. So kripa barasari, so I now myself give this mercy, this kripa further to my disciples. A teď tu milost jenom předávám dál svým žákům. So actually the attitude of with one hand receiving, with the other hand giving. Čili je to postoj, kdy jednou rukou něco dostáváme a do jedné ruky něco dostáváme a druhou rukou něco dáváme. He expresses exactly that what we always sing in the mantra Naham Karata. I am not actually the actor. It doesn't come from me. A vlastně jenom říká jinými slovy to, co my zpíváme při mantře Naham Karata. Já nejsem ten, který koná. Jde to jenom skrze mě. What I receive from my master, from the parampara, I just give on. Co já dostávám od svých mistrů, od své parampara, tak jenom posílám dál. In this sense, a guru parampara is actually just like a chain. A v tomto smyslu je ta naše guru parampara jako takový řetězec. Now he writes about Swamiji. Teď píše o Swamiji. And we know that he likes to write about Swamiji. A víme, že Holy Guruji rád psal o Swamiji. Also the Bhajan Juga Juga Jiva Maheshwarananda. Tak neznáte Bhajan Juga Juga Jiva Maheshwarananda. And for Swamiji he gives two verses now. A pro Swamiji ho byly dvě verze. Mahashiva Yoga Sri Maheshwarananda. So again he emphasizes the Shiva. Dva verše. Čili znovu zdůrazňuje ten princip Shivy. So what he has to say about Swamiji as a Shiva, he puts here in a nutshell. Čili to, co myslí tím, když Swamiji ho přirovnává k Shivovi, tak tady shrnuje. And this goes actually back to the events which we know from Lila Amrit. A vrací nás to zpátky k událostem, které známe z Lily Amrit. The two times the coming of a great guru as a great incarnation was actually announced. Když se má zrodit nějaký veliký guru, veliká inkarnace, tak je to předem ohlášeno. Once by Sri Devapuriji in this chapter right in the beginning of the book and then later by Mahaprabhuji also. A toto bylo ohlášeno na začátku knihy Devapurijím a potom později Mahaprabhujím také. Shiva Loka se Shivne Bheja. So from Shiva Loka, Lord Shiva sent. Čili ze Shiva Loki pán Shiva poslal Jnani Sid Yogi Raj, yogi or Yogi Raj, master of yoga, you can say. Řekněme mistra yogi. A perfect one and a wise one. Dokonalého a moudrého. Bharat Bhumi Parabhan Aye. He incarnated in India. Bharat means India. A ten se inkarnoval v Indii. Bharat znamená Indie. Shri Maheshwarananji Maharaj. And that was our Swamiji, our Vishwaguruji. A to byl náš Vishwaguruji, Maheshwarananji. So now he again emphasizes that Swamiji is actually an incarnation of Lord Shiva. Čili znovu zdůrazňuje, že Swamiji je ve skutečnosti inkarnací pána Shivy. Which his name already says, Maha Ishvara. Což už říká jeho jméno, Maha Ishvara. So, Maha Shiva Yogi Sri Maheshwarananda Sushobit Kari Guruji Ki Gadi. Here comes the word Gadi again, which we had in the refrain. Znovu se opakuje slovo Gadi, které jsme měli v refrému. Which means the throne, the position, the reputation, you can say. Což je ten trůn nebo pozice, můžete říct také reputace. So Holy Guruji wrote about himself in a very humble way that just what with one hand he received, with the other hand he passed further is Guru Kripa. Čili to, jak Holy Guruji psal o sobě velmi skromně, že jenom jednou rukou přijímá, druhou rukou dává a že je to všechno Guru Kripa. But about our Swamiji he writes different. Ale o našem Swamiji píše jinak. He said he does not write just continue that. On nejenom, že v tom pokračuje. But he changed something. Ale něco změnil. Susobit kari. So the reputation, the power, the shining increased so much through him. Čili ta naše reputace se díky němu změnila a zazářila. Which is now maybe at first we have to think a little bit now, like comparing with Mahaprabhuji, what did Swamiji now special that he can write that? Nad tím se musíme zamyslet, jak to, třeba na rozdíl od Mahaprabhujiho,
jak to, že náš Swamiji je tak speciální, že to ještě znásobil. And the answer comes in the next verse. A odpověď přichází s dalším veršem. Sára Vishva me prakash bhaya. Sára Vishva in the divine light now, the light of Alakhapuriji, Shiva and so. This is now in the whole world. Protože to božské světlo, světlo Alakhapurijiho, se teď šíří celým světem. And that is a fact that Swamiji is now, since more than 40 years, traveling all around the world, teaching and spreading the teaching of Swamiji and Mahaprabhuji. Díky skutečnosti, že Swamiji už přes 40 let jezdí po celém světě a všude šíří Mahaprabhujiho učení. And therefore Swamiji got this respectful title Vishwaguruji. A proto Swamiji také dostal ten uctivý titul Vishwaguruji. But again, we must be clear, Vishva is not just this earth here, our planet. A znovu je třeba, aby nám bylo jasné, že Vishva neznamená jenom naší planetu Zemi. Vishva means the universe, the master of the whole universe. Vishva znamená celý vesmír, čili je to mistr celého vesmíru. The master influencing also other lokas. Mistr, který ovlivňuje také jiné loky. Sabakumili satya Shiva kiyari. So the memory, the teaching of the true Shiva came now through Swamiji to everyone. Čili učení pravého Šivy díky Swamijimu se dostalo všem. So now this teaching became known all around the world, and that is a new quality. Je to učení, které teď zná celý svět, a v tom je ta nová kvalita. And now he comes to us. A dál přichází k nám. Bhaktajan, the devotees. K bhaktům, k oddaným. Milakara karati puja. So the devotees of these guru parampara, they all together now do the puja. They praise, they pray, they worship. Oddaní této celé guru parampara nyní dělají modlitby a obřady. Unki jyoti, Brahma jyoti me miladi. This reminds us a little bit already like jyota se jyota jagavo, ne? Toto nám už trošku připomíná Bhajan jyota se jyota gavo. So he says, the light of the devotees is in this way merging into the divine light. A říká se tam, že světlo těch oddaných se propojuje s božským světlem. Who is connecting with this guru parampara, with this divine teaching, in the end it is flowing to us and through us. Ten, kdo se napojí na tu božskou linii, tak zároveň se napojuje na to božské světlo, které skrze nás proudí. So now in the last verse we know that always the one who writes the bhajan puts his name like a stamp. A víme, že ten poslední verš vždycky je takové razítko toho, kdo ten bhajan sepsal, že tam uvádí své jméno. But when we look, there is not Holy Guruji's name. Ale když se podíváme na tento bhajan, tak vidíme, že tam Holy Guruji's jméno není. But he writes Ganeshpuri Ananda Sigave. Ganeshpuri is singing this bhajan full of joy. On tam píše, Ganeshpuri zpívá tento bhajan plný radosti. And I asked Holy Guruji why he doesn't write his own name now there. A já jsem se ptal Holy Gurujiho, proč tam nenapsal svoje jméno. And it was of course somehow very clear, because it's against the tradition. A bylo to vlastně jasné, protože je to něco proti tradici. The tradition is, our duty is to praise the guru, but not to praise ourselves or maybe our disciples, which we have. Protože podle tradice my bychom měli uctívat naše guruji, nebo oslavovat naše guruji, ale guru sám by se chválit neměl a své žáky by taky neměl chválit. But here Holy Guruji writes about himself and about his disciple, which is Swamiji. Ale v tom bhajanu přesto Guruji píše o sobě a píše také o svém žáku, o Swamiji. So from this point of view, he couldn't give his original name. Takže z tohoto hlediska proto tam nemohl napsat svoje vlastní jméno. So Ganeshpuri Ananda Sigave Ganeshpuri, which is Holy Guruji, sings this bhajan full of joy. Čili Ganeshpuri, což je Holy Guruji, zpívá tento bhajan plný radosti. Josune vohe barabhagi. Those who listen this bhajan. A ti, kteří naslouchají tomuto bhajanu. And of course means also understand. A to také znamená, kdo mu rozumí. And really follow. A kdo ho následují? They are fortunate one.
tak to ti jsou šťastní. They have a very good karma. Ti mají velmi dobrou karmu. So this was a this whole bhajan was a blessing actually to Swamiji, to us, to the whole guru parampara. Čili tento bhajan bylo požehnání pro Swamijiho, pro nás, pro celou guru parampara. So we are very blessed that holy Guruji wrote this bhajan, which now can become like the hymn of the Shri Alakhapuriji Siddhapit parampara. A tak jsme požehnaní tím, že holy Guruji napsal tento bhajan, který se může stát takovou hymnou celé té naší guru parampara. Sudipnam Bhagwan ki jai.